Každý rozhodnutí, každá akce má svoje následky. Některý zachrání životy, některý je zmaří. I've sacrificed everything searching for it. A world within a story whispered to me centuries ago. Of a timeless power, infinite in knowledge, voracious in hunger. The entity. No, Danny. A realm so close to ours, but always out of reach. Until I found him. Frank Stone. My key. My. I am Augustine Lieber. And I'm about to change our worlds forever. Hail to the king, baby. Nejde ta čeština, to je na Star Wars, tohle je prolog, to je něco jiného. Je to Němka, takže je jasný, že za to může. Pravděpodobně má nějakou kouzelnickou hůlku, která vypadá skoro jako hůlka Majoretky, když s ní máchá. Proč se hra jmenuje Házení Františkem kamenem, čiže to podle mě není oficiální překlad. Opravdu doufám, že ten pes přežije to, že je v baráku děsivého killera. Tohle je demo, jo, to je prolog. Plná hra vychází za 6 dní. Že čo, to už, no, 3. září to vychází. 5. je pak Space Marine 2 v nejdražší edici. Už to frčí. 12. nebo 11. září je pak poslední díl Fierce the Phantom. Hororový série. A potom by pak nějak měl být Dead by Daylight na hardcore. Teda Dead Signal na hardcore. Burning Maw, 1963, čedarový steel mill. Cedar. Jo, 60ky, kamaráde, to ještě uměli dělat hudbu, a ne ty dnešní rapový woke sračky s autotunem, jo. Takový, takový Tarantino zoom. Tohle je můj odznak. Kundo. Hrajeme za sama. Proč v prologu hraju za čer... Já vím, co se stane v tom prologu a vy zas budete psát, že jsem rasista. Já už teď vím, co se stane. Prolog vždycky končí tím, že někdo umře, aby ti to nabejtilo na plnou hru a já hraju za černošského policistu. I'm assuming you're the night watchman here. I am. Same watchman. Covering the entire site? Oh no. I got help. Mops, huh? Where are they now? On duty? Of a manner. Merlin just goes where he pleases. Merlin? My dog. Doberman Pinscher. Best friend a fella could ask for. Loyal to the seventh horn sounds. Trust him more than I trust myself. Concerned? Počkej, proč mi nefunguje myš? Proč nefunguje myš? So, you and the dog. Merlin. Merlin. You two are security for the whole mill? I know. Overkill. But between the two of us, we get the job done. Však kdo by sem chodil, proč bys potřeboval víc security? Maybe I scared him off. Scared him off?
That is a good one. Thomas Jefferson Holt's the name. Call me Tom. Thomas Jefferson. Officer Sam Green. Já to ochladím. Divně letadlo, jak se bude jmenovat Jefferson Airplane. Já to ochladím. Oh, you mean the business with the missing boy? That's right. Oj, oj. Ty tady chlastáš disapprove, anebo? Všimnu si z něčeho sas? Notice anything suspicious around the mill? Tonight? Tonight? Last few nights, anything at all? Nope. Nope. Nothing. Nic. Ani písknutí. Nic sas. Oh, heck, don't take my word for it. Ask the sheriff. Sheriff Kusich has been here? He saw by last night asking about the exact same thing. And I sheriff told him the same včera? Thing I'm telling you. There's no way that boy could be here, and Merlin and me not know about it. And what did the sheriff say? Okay, Tom. And he got back in his car and left. Huh. Okay, settled out audio. Huh, takže nikdo ve skutečnosti neskontroloval tento objekt? So what you're telling me is nobody's actually checked the mail for any sign of the boy. When you say nobody, does that include Merlin? No, Tom, it does not. I'm talking human investigators only. In that case, Sam, I find it hard to argue with your assessment. Moré, jestli tam byl jenom pes, řekni mi, jestli tam byl člověk a hledal pohřešovaného kluka. Any objections if I take a look around the place? No objections from me. Of course, everything's locked for the night. Tak mi dej klíč, kamaráde. There's Merlin, of course. Of course. If you see him, tell him I'm looking for him. Thank you for your help, Tom. Neumře ten pes, neumře ten pes, doufám. Surely neumře, chat. Zcela jistě. Ty pičo, to je ale pořádná rybička. Lure them in, proč když já vstupuju dovnitř za černého policistu, tak tam je lure them in. Pičo si, přečti si title, prosím. Bude to jenom single? Jo, to je single playerový příběh do Dead by Daylight, jeho samostatný. Co nevěděl, že je demonové mafie. Ve čtyřce nebudeš rád za černochambou, tam budou Taliáni. Že ti to říkal, more, jestli jsi měl říct o klíč, nebo prostě se připrav, že budeš přelejzat. Najdi cestu do mílu. Čeká se, jenom hodím boom, tohle pryč. O, jako vypadá to dobře, nebudu lhát. A je tady third person, klasická kamera. Místo toho, aby tady byly ty divný, nebo takový ty, jakože si rádo by cinema, úhly. Jako v Dark Pictures, což je nice. Ale možná budou potom vevnitř v interiérech, uvidíme. K čemu je obtížnost v příběhovce? Dobrá otázka. Stavros bude potom jo. King. Slíbila, že odnese moji bolest pryč. To znesli jsem další zbytek. Co je to za hororovku? Jsme v kategorii plus, jsem to říkal na Instagramu. Každopádně casting of Frank Stone pro Lock Only, ale že ta hra vychází za 6 dní. Týpek, dík za 22, Bailiem, dík za 51, nazdar, ne, a ještě jednou děkuju za to mega top dono pár dní zpět. Ty boj byl zpřipojený Until Dawn, jo, to... Ty devs se nezapřou. Tady je zamčeno. Kudy maše, dostaneme dovnitř, pane strážníku. Ha? Kde vidíš otevřený okno? Jo, tam. No jasně, žlutý hadry pohozený, protože žlutý rovná se ve videohrách schopnost vylíst.
Zajímavé, jestli tam budou nějaký reference na postavy z Dead by Daylight. Podle mě nějaký další, jo. V kolik bude Star Wars, až dohraju tohle. Jak dlouho už to hraje? 2 minuty. Chat, prosím. Nějaký, prosím, pojďme nedělat každou novou hru za sraný Q&A segment. To nejnudnější, co může být. Strašlivá nuda to pak streamovat. Reálně, opravdu. Jo, je to nudo u každý nový hry. Pojďme nehrát tu hru. Otazník, anebo tahle hra je tohle, Assassin's Creed, Far Cry, Until Dawn, Park Pitches, je to skurvená nuda, extrémní nuda. Huh. Easy does it. Safety teamwork. Hail to the king, baby. Storage shit. 52 dní. Bez incidentu. Jak to běží, u mě i přes zapnutý frame generation to běží 60 fps. Jo, řekl bych, že to je 60 fps, no. Myslím si, že to je locked na 60 teďko, no. Nevíš, kolko ta hra má stát? Podle mě, když se podíváš na Steam, tak tam bude ta cenovka. 40 euro standardní, 50 deluxe. Neviděl někdo mýho psa? Že to je horor? Ne. To je LA Noire 2. The Value Bundle. Ty pičo, já miluju výhodné package. Teď říká mý než zlatý Star Wars. Ne, asi než nejdražší Star Wars edice. Vojto, hrají chvíli Herdina a ignoruj chat ext. Jak jsem si řekl, než něco rasistického vzhledem k tomu, že hraju za Černocha. Hraj chvíli Herdina, OK. Tady někdo skočí. Grab it. Počkat, grab. Cool. Tyhle, to je zase ovládání na ovladač. To budu hrát asi, až to vyjde s ovladačem, protože ta myš mi skáče po obrazovce. Ta hra očividně není dělaná na klávesnici a myš. 4. února. TFFA. 27. Machinist, Singer, etc. Assault, Robbery a Early Release. Takže šel jenom na podmínku. Staff files. Získal práci díky doporučení od doktora Lieberman, nebo od doktorky. Což je... Ta za začátku. Pátek 13. Classic. Sam fella, některý fellas budou muset dát double směnu. Nikdo teď nemaká nějakou chvíli, nebudou nikdo teďko makat noci. Dobře. No night shifts. Nebudeš schopný se vrátit do této oblasti. Pohoda. To taky nechcu. Chci pokračovat. Gametrik ze 69, děkuju, bratře. Ty pičo, tady to je obrovský, sleduj to. Vojta opět znepříjemňuje život náhodnému Afroameričanovi. Zde jsou mé peníze. Ne? Ne? Říkám, že to nemá first person, to bylo víc scary. Tak tyhle z té hry nikdy neměli first person. Until Dawn ani Dark Pictures nejsou jako to, nejsou ve first personu, plus tyhle z té větší oblasti, nevím, jestli by fungovaly. Nazdar, tačko, psal jsem ti do Demes zprávu na ten supermarket sim. Když tak na to někdy v týdnu mrkni. Díky, prdelko, poktásty. Kdo je Frank Stone a jaký má... Hej! Má casting na koženým gauči. Vojtas, udělej mi kompletní recenzi téhle hry z prvních 5 minut tohoto prologu. Hail to the king. Bing, jsem Eddie Murphy. Viděl už někdo Punťu? Who's there? Kdo to je?
Něco slyším, že? Něco slyším. Ugh, smells like death. Smrdí to jak smrt, kamaráde. Vůbec. Vůbec nezakřikávej. Z něj, kdyby se někdo krmil. Zní to tady jak nějaký snackies. Hey, Mr. Green. Pohoda, frajer jenom hledá. Oh, yes, sir, of course. Vukonk je dohraný už dva dny. You haven't seen Merlin, have you? No, yeah, sorry. Veš v únoru na Rammsteinech, jako na Rammsteinech, který teď momentálně mají hiatus a nedělají žádnou tour. Jesus, you don't smell that? Sniffers out of commission. Sniffers. A little too up close and personal with a can of mustard gas. On to nasál, ty vole, prostě, jak kdyby se dostal do dívčích převlíkáren. A blessing in disguise. Gotta find out where it's coming from. What's the smell like? Nothing good. To nasál jako pár v hodinách tělo cviku. Dobré, čtyři. Čekám moment, se jenom něco rychle podívám. Jo, dobrý. Jsem se jenom chtěl mrknout, jestli tady nemám náhodou filtr, ale ten zvoněl na PS3. Nevím, jestli mám jít hrát dva, doporučil by si mi ji nebo spíš ne. Alan Wake 2 je úžasný zážitek. Ta hra je... Merline, co to žereš, ty dobytku? Dagnabit! Mě šťastně nám vzali práci! God damn it. No, to nebude ten kluk, pravděpodobně. Fuj, nesají na to ty prase! To jsou něčí zuby? Co to kurva je? You put this out for him? No. It looks like someone else has found his way to your boy's heart. Through his stomach. It ain't possible. Merlin and me, we're a team. Who'd want to come between a man and his best friend? What's that? Some kind of wiener mate? Zdravím všechny. Co to kurva? Oh, Mike Tyson to tady nechal. Will you look at that? That damn dog. Trumpovo ucho. Think that belongs to the boy you're looking for? Ne, to je z někoho jinýho. Nah. Came from someone much older. A teenager maybe. Jesus married a milkmaid. Co you know to je zarčení? Well, I don't know. Who would know a thing like that? Well, no, to jsou prostě ty vole redneck rčení americký. Ty vole, jako prostě kurva fix. Já mám takovou smůlu, že i kdyby venku pršely kundičky, mě spadne do huby čurák. Jesus Christ married a milkmaid. Ó, moje kolekce. Bohužel mám jenom jednu. What was that sound? Hiatus Rammstein sice maj, ale Rammstein frontman potvrdil, že hiatus skončí už tohle září. No tak to teda byl fakt krátká pauza. To vydali ty vole, to vydali poděkování za tour a že řešejí ty vole soudní věci a už září mají být back. Tak to možná ty vole, tak to je jako celkem speedrun. To se není v rámci Dark Pictures, tohle je pod Dead by Daylight. Black Myth Wukong jsem dohrál dva dny zpátky, včetně Secret Endingu. Jo. Longlegs se jsem viděl měsíc zpátky v Polsku.
To je článek z 2015. More, tak ale do prdele, koukej se na to, když ty články jsou. What is it for? It's for the furnace, I think. You don't know for sure? Yeah, I work at the mill, not in the mill. Já je něco, čím vypáčí. Jo, ok, dobře. Tady něco bude. Jenom to přelez, proč tady climb? No jistě! Ty píčo, policajt si docela mákne, že? Čím bych to jenom mohl? No jo, tady seš. Gotcha. Yeah. Jaký to bylo, je pravda, že to je dobrý nebo hype? Long legs, reálně, tier 1, marketingová kampaň a hype. Ten film samotný není nějak extra hororovej. Neřekl bych, že to je nejděsivější film tadyhle z toho roku, ani omylem, nebo téhle dekády prostě, takže v tomhle tom to bylo přehypovaný. Ale jinak je to jako dobrý, jinak se mi to líbí, je to pěkně natočený, dobře zahraný, má to příjemnou tíživou atmosféru, je to takový slow burn detektivka. Finále mě moc nevzalo, ale jinak, jako, jinak je to hezký. Co říkáš na Mafii 4 trailer? Mám na to reakci na kanále, nebudeš tomu věřit, protože to je tak týden, co byl ten Gamescom. Stand back. Na novou vránu, ty vole, půjdu, ale jenom proto, pokud budu chtít trpět. Přijdeš jednoduché. Ty pičo. Tohle to by mi ve sběru dali takovou cinkaturu, kurva. No nic, každá dobrá hra musí mít stoky a tady to prostě speedrun nuly. Use the radio in my car and call the station. Where are you going? Jdu dovnitř. You really think that boy's down there? Jestli tam není ten kluk, tak je tam nějaký clown, co ho unesl. And it's not a good feeling. Hey. I'm gonna need you to take this too. Make sure the sheriff gets this. Oh boy, I don't know. Já to ochladím. Fuuuuj! I need your help here, Tom. I wouldn't ask if I didn't. I just don't know if I'm made of the stuff, buddy. They don't call it a higher calling for nothing. You gotta rise to meet it. You can do this. I can do this. Hey, I'm counting on you, Tom Hope. Pomůže mu opravdu? Nebo bude pusí? To se dozvíme na konci pořadu. Pan Jean, díky za nového sabíčka, vítej tady. Koubek, díky za 3. Prostě dozvíme až v plný hře. Přesně. Tady teďko bude nějaký super epic. Super epický cliffhanger. Najdi cestu do pece? What the fuck? OK, devs. Doslova ty vole, z začátku má ženská německý jméno. První postava, za kterou hraju v prologu, je černou. A první objektiv je ve stokách najdi pec. GG. Tak, ten je tak cooked. Teda no, možná spíš bude, ale... Cookerino. In the Chatterino. Pec nám spadla. Pec nám spadla.
furnace access. Let's go. Třeba já do těch vedlejších ještě tady, jestli tady něco reálně je. Nothing, jo. Furnace access. Jdu po šipkách. Jsou rozmístěny určitě dobře. Huh? Někdo dělá divný rituál. Jo, dřebíky do X-ka. Myslím si totem. Legendary myslí ti totemu, kvůli kterýmu. Moc hezký, proč by právě Cal Kestis ze Star Wars? Proč by tady ve stokách nechávali obětiny? Dělali si altáry. Už jsem minul jednoho playboye. To je ten čistý ostravský vzduch. Ha? Další masíčko. Další hrudní koš. Dneska nebude Star Wars. Můj bratře v Kristu. Dívej se na ten Instagram a štědaj tu. This place turns my stomach. Je mi tu kblití. Co tady je? Voodoo panenka? To není voodoo panenka, to je killer hillbilly! Jojo. Hail to the king, baby. Goddamn small species. To je čupaka? Ne, to je mášaka. Píči, já nevím, no, za tohle z toho prostě podle mě černožského policajta v 63. nemůžou platit dostatečně na to, aby dělal tyhle sračky bez toho, aby prostě zavolal posily a šel domů. Nemám pravdu. Ups, že tady kus plechu skrvavenýho. Už to přichází. Už chybí jenom 36 dalších panenek. Všech killerů, jo no. Tohle je hororovka? Ne. Normálně se chodí s baterkou v temných ty vole podsvětích a sbírají se skrvavený věci a kusy masa. Skill check, zmáčný mezerník, až to bude v success zóně. Ty pičo, quick time eventy. Quick time eventy a la Dead by Daylight, když startuješ generátor, tak to mě vomrdej. Generátor skill check prostě. Tohle já s tátou, já se středu ve sklepě dělám normálně. Ty pičo, jsem v druhé místnosti. Red Rum, Red Rum, Red Rum. Do titlu by to chtělo napsat před Star Wars, později potom. Četři, já tak nějak jako přemýšlím, jestli jste se přišli dneska ty vole dívat na videohry, nebo bej otravný čuráci. Zatím se přikláním k té druhé variantě spíš. Co to kurva je? Takhle pec nemůže ty vole žádná pila potřebovat. Ukonky je dva dny dohranej už. Už je má zaměřenýho, tohle nedopadne dobře. Rampa nebo žebřík? Volím... žebřík. Mistrovský jump.
Můj revolver, ne, nezahazuj mi revolver, prosím, pane. Aim, press. Boom! Už nemáš helmu, sráči. Flashbang. Kurva bro, doslova tyjo, já ho reálně praštím, osvítím. A i tak nic, děda je OP! Jsem uknutej, Dead by Daylight reference. Ty pičo, to neudělá. Fej, osud změněn, osvobodil se z trubky. Děda dostal hlad. Ano, obětuj to dítě. Ne! Kepnu blbečka. O, nemusím ani já mířit, to je super. Papa! Zastřelil si Franka Stonea a zachránil dítě. Kurva, jsem nejlepší, klasicky nejlepší ending už prologu. Jajks! Bro, si myslíš, že je vetřelec? Ty nemáš vystřelovací čelist, kámo. Živý. Co kurva bylo? Nějaká entita? Děkujeme, že jste se hráli Casting of Frank Stone. Příběh kosmických proporcí. Záhada z Cedar Hills. Cedar Hills? S charakterem Single Player Journey, kde nic není, jak se zdá. Gaučovej koop na jedné televizi a bonusový content do Dead by Daylight. Koupit hru? Ještě ne. No, jako vypadá to v pohodě. Vypadá to v pohodě, bych řekl. Koto, takže pokud chcete vidět plnou hru, budu live za za jak dlouho to je? Za 6 dní, 4. září to vychází, nebo 3. Vychází plná hra a dáme to celý na jeden zátah. Dáme si takovej movie night hororovej, kde umře 0 postav, všechny quick time eventy dám na perfektní. Jojo. Uvidíte nejjednodušší playthrough.